Dneska si nakousneme nový jablko. Tak Míšo, před tebou tady teďka stojí nový MacBook Pro Retina 13 palců 2015. To jsou všechny jeho tituly. Všechny jeho tituly, je takový docela dlouhý. Takže 2015 znamená, že to je novinka. Mm-hmm. A co je na něm nového? Co je na něm nového? Z vnějšku asi úplně nic. Když se takhle na něj podíváš, tak on vypadá téměř úplně stejně, ne-li stejně jako 2014-2013. Stejně široký, stejně veliký, stejný jabko, stejná barva. Stejný materiál. Ovšem, když se podíváme na ty vnitřní, řekněme, parametry, tak už tam máme super procesor docela. Je tam nová i5, dvoujádrovka, Broadwell. A to už se doufám říct, že už to není jen tak nějaký ořezávátko. Že ten výkon je už docela i fajn. A bourá ty stereotypy, že Mac si nekupují hráči. Nebo takhle, hráč si nekoupí Mac proto, aby se na něm zapařil nejlepší hry. Rozhodně ne. Ale neznamená to, že si hráč nemůže koupit Mac na práci, na školu a taky si jenom na něj něco zahrát. Na Macu už si teďka docela zahraješ. Když teda úplně netrváš na tom, aby si na něm zahrál novou GTA 5, tak si myslím, že i tak si docela slušně zapaříš. Na takový 30 fps doporučuji teda trošku downscalenout rozlišení, ale vovko, League of Legends, Hearthstone, to je jasný, Bioshock Infinite, nějaký Tomb Raider, takový ty hry, který si každý rád znova třeba jednou zahraje, myslím si, že už není vůbec problém. Sice nebudeme meka stresovat nějakými strašně vysokými rozlišeními a vysokými nastaveními a detailami, ale zvládneme to. Já mám Maca asociovaného převážně jako pracovní stroj, takový jako... A to není špatně. No. On je to primárně pořád pracovní stroj. Pracovní stylovka, taková ta image toho mít to jabko v kabelce a taky super teda do školy, napsaní. Dobře, super image věc. Ty jsi je používala teďka nějakých pár týdnů. Jaký to je ve srovnání s Windows Notebook? Chvilku jsem na to zvykala, ale já teda musím říct, že jsem trošku čítovala, já už jsem předtím nějaký Macy v ruce měla, nějaký Apple-ový mobily, to znamená, nejsem úplný nováček, ale i si troufám říct, že to není úplně těžký se na to zvyknout pro úplnýho nováčka, který používal vždycky třeba jenom Windows. Nějaké zkratky jsou jinak, to je pravda, má speciální tlačítka na zkratky. Změnilo se třeba to, že tady je takové nějaké divné háčko, nějaký hieroglífek a bývalo tam jablíčko. Ale pořád to dělá to samé, vlastně, kromě, když na Windowsu funguje Ctrl-C, tady funguje Command-C, Command-V, jo. Zkrátky jsou trošičku jiný, ale prakticky dělají to samý. A když si nejste jistí, jak, co se dělá, tak jdete do panílku, ten je strašně sympatický panílek v Macu, prakticky funguje úplně pro všechno, když si vytvoříš, když si otevřeš mail, tak máš panílek pro mail, otevřeš si Safari, máš panílek pro Safari, jdeš jenom prostě na plochu, všechno schodíš, tak máš prostě panílek pro Finder, pro plochu nebo pro nějaké složky, dáš si go a u všeho máš vždycky ukázanou, řekněme, tu zkratku, kterou k tomu můžeš použít. To znamená, když zrovna nevíš, jak se dostat do dokumentu, tak buď klikneš tady, nebo můžeš kliknout teda zkratka O, zkratka D a tak dále. Ale je to takové trošku delší, ty zkratky občas potřebují 3 kliknutí, kromě 2 kliknutí, který třeba funguje na Windowsu. Ale jinak ten MacBook přijde přednastavený s operačním systémem Yosemite, ten má v sobě předinstalované aplikace, takže vlastně nemusíš vůbec hnout brvou, když to zapneš. Akorát si nastavíš nějaký svůj profil, připojíš si svůj Apple account, to znamená synchronizuje se ti iTunes, blablabla. Synchronizuje všechno. Synchronizuje, když chceš. Aha. Nemusí si to synchronizovat. Máš prostě možnost si se připojit k tomu svému účtu a synchronizovat si na cloud, iTunes a tak dále. A je to jednoduché na ovládání. Když se na to jednou zvykneš, už nikdy nebudeš chtít nic jiného. Všechno jde rychle, bez problému, krásně, vypadá to hezky, ten display je bohatý na barvy. Všechny vypadají krásně, neagresivně, ta hloubka je úžasná. Když se podíváš skoro ze všech úhlů, když tam zrovna úplně nesvítí sluníčko, tak na ten monitor vidíš, na ten screen. Mně přijde, že pro výrobky od Apple je úplně charakteristický, to, že si vybírají ty nejlepší display. Tak. Ten display má fakt šílenou kvalitu. Ale docela... Šíleně dobrou kvalitu, přesně tak. Ale jakože hodně jednoduše se zamašťuje. Jako.
Ale není dotykový. Ne? Není dotykový, no jakože teoreticky bys na něho neměl matlat jakože rukama, ale když to zavíráš a otevíráš, tak se ti prostě stane, že tady máš najednou otisk palce. Ale zase dávají k tomu appleovský kapesníček, se kterým si to můžeš přetřít, takže vyřešeno, vyřešeno. Jediné, co bych teda doporučila si k tomu přikoupit, když už byste se pro Mac rozhodli, tak nějakou taštičku, protože tak tomu nebyla a já jsem se strašně bála, že ho někde omlátím, tak jsem ho nosila v kožené dokladovce. Ten procesor, jak jsme se bavili, co je v něm nového, tak je samozřejmě ten výkonnější procesor. Dobrá baterka. Na první run, na první test, když jsem ho poprvé zapnula, tak vydržel celý den. Troufám si říct, že jsem ho zapnula v 11 ráno. A celý den jsem byla pryč, celý den jsem byla na nějakém turnaji, moderovala jsem. A pořád jsem ho používala, pořád jsem se nakoukala na internet, blablabla, facebookovala jsem. On se samozřejmě umí uspávat do úsporného režimu, když s ním zrovna nic neděláte třeba na 5 minut, tak on strašně hezky uspoří tu baterku, že se nevybíjí. Ale já jsem fakt takhle celý den jsem jela, baterka, přišla jsem v noci domů a ještě třeba 2 hodiny jsem v noci jela na něm a on pořád jel. A dohromady to mohlo být přes 12 hodin výdrž baterky. A když ho více vytěžujete, děláte s designem, s renderovací videa, pracujete na něm, 9 hodin je takovej standard. Když se to fakt strašně, jako, že ten notebook už je unavený, třeba z toho nevypli nějakou dobu a tak dále, tak 6 hodin. Ale má mnohem lepší baterku než nějakýho kamarádi prostě od jiných společností. Ta baterka vydrží opravdu dlouho a je to fajn, když se ho berete do práce, tak si nemusíte tahat tu šílenou dlouhou nabíječku připojovat si ho do elektriky. Slyšel jsem, že má nějaký zvláštní touchpad. Má zvláštní, má super touchpad. Má nový touchpad. Trackpad touchpad. Vypadá úplně normálně, co je na něm super. Vypadá úplně normálně, co je na něm super, je, že já třeba úplně u notebooku nesnáším, že k ním potřebuju myš. A nebo takhle, ne, že bych nesnášla, že k ním potřebuju myš. Já úplně nesnáším pracování na touchpadu normálně. On je nepříjemný. Když na něm hodně dlouho pracuješ přes den, tak prostě máš takový divný pocit, že prostě by ses najednou urval ruce. Ale u tohohle toho notebooku já jsem k němu ani jednou nepřipojila myš za ty 2 týdny. Jak je to božný. Ten touchpad je prostě strašně příjemný a jak se s ním teďka pracuje, on má strašně moc nových funkcí. Když zmáčneš dvěma prstama, ani nezmáčneš, když jakoby zatlačíš, on má totiž tlakové senzory, tak on pozná, že ty chceš jakoby pravý tlačítko na myši. Když trošku víc zatlačíš a třeba kreslíš něco, tak ti udělá tlustší čáru a tak. Je to vychytaný. Pro koho bys to doporučila? A pro koho bys to třeba nedoporučila? Doporučila bych to pro lidi, kterým nevadí si za takovouhle věc připlatit, jelikož opravdu nový MacBook není jeden z těch nejlevnějších, stojí asi 45 tisíc. Ale když už do toho chcete vložit ty peníze, tak určitě nebudete litovat, protože je to fakt jednoduchý, je to příjemný, je to stylovka, můžete s tím machrovat. Uděláte na tom gigantický tuny práce, nevybije se vám baterka z vůle boží. A já nevím, já jsem si to prostě strašně užila a přišla jsem si, že úplně ke mně přirostl a ne, nevrátím ho, prostě moje. Ještě se nechám týden a natočíme si video, jaký je rozdíl specificky mezi Windowsem a Macem, jak se prostě uživatelé dokážou s tím smířit. Takže návykový. Strašně moc.